Tak přátelé, tady další díl CJ Practice. No a tentokrát jsem vyzkoušela naprosto neuvěřitelný sport. Jmenuje se to pole dance a pokud netušíte, co to je, tak je to tanec u tyče. A myslím si, že to dopadlo naprosto exuprově. Koukněte na video. They don't know how to do it now, so you run. It's not that you're bleeding, but you're through it now, so you run.